Zdravím všechny pařany, vítám vás u nahrávek Cave Studia o pokračování Alchemy Deluxe. Jsem v tom kole, teda nějak jsem se tady zasek, už to hraju snad po třetí nebo po čtvrtý. Teď fakt to budu hrát, budu přemýšlet. Už se mi to teda znova hrát nechce a že to je teda docela mazec. Dám to sem. Jako je to docela těžký, protože to mám easy. Musíte u toho fakt přemýšlet, no, než někam něco dáte. Hlavně si tam nechat každý barvy. Ty barvy aspoň jednu. Mně se stalo, že mi přišly tři se stejnou barvou. A byl jsem v prdeli, že jo? Konec. Tam si takhle. Nejlepší je si tak rozdělit na každou stranu tak nějak jednu barvu. Jo, že jestli tohleto už nedám, prostě prohraju, tak tohle už je poslední video, protože už se s tím nehodlám teda srát. To mi teda dalo zabrat. Není to asi nějak dojak nebo úplně jak těžký, ale prostě já to tam sázím, jak mě napadne, jak to podle toho vypadá, že jo. Přemýšlím to nějak zvlášť. Ale těch her tady je prostě ještě spousta a nebudu se takhle zasekávat u jedný, prostě na takhle dlouho. Tak, nebudu si to prostě rozdělit. Důležité je prostě, že tam dobře umístím, tak ono zezlataví, no, takže ono tak nějak musí ty polička prostě zezlatavět. Ono se hlavně nemět hodně barev u sebe, no, takhle. Nejlepší je takhle, když vám to tady takhle krásně celý vybuchne, tak tady máte krásný místo, takhle si necháte místečko, uděláte si tohle, krásně to prostě vyplníte, jo. Takže fakt myslet, fakt u toho myslet. No, teď mi přijde, ta tu tady nemám nikde, a dá se dát k tomu, no, vždycky vám přijde ta nouzovka tajlec, takže pak už si mi dám zase tuhle pár dužů, takže úplně na hovno. Tak to dám semhle dolů. Takže úplně, úplně na piču. Tak takhle no, tady dám ještě jednu tuhle barvu a krásně, krásně, ale se to vybuchne, ale tam toho nemít moc, protože říkám, přijde třikrát stejná barva prostě a jste prostě prdeli. Nechápu, proč to mohli udělat, že hrajete třeba od toho kola prostě znova, ne, prostě úplně celý znova, že jo, takže to každýho, si myslím, že to každýho odradí prostě úplně. No a teď to jsem kvůli tady ty žlutý skurvení nedal. To dám sem. Takhle. Když to takhle máte vyskládaný. Tak, je to paráda. Tak, když už tam začíná tady hodně, jak by to chtělo něco odbouchnout, no, takže zkusit si tak nějak vyskládat jednu celou tuhle řadu. No a tady už jsem taky viděl, že už jsem skoro v kraje. No to asi nebude, že jo, samozřejmě. Takže ji dáme. Se mnou to začíná být na píču. Kurva, kdyby někam přišla ta lepka aspoň. No, jenže ona nám to vždycky sedne tam, kde to je úplně na hovno, že jo, semhle třeba na... na noizlu. Ty vole, jsem je potřeba dát jednu aspoň. Sem, tak. No, sem už zase prostě nedám. Ideální je mi tam takovouhle mezeru, no, ale to se málo kdy prostě poštěstí. Aspoň takhle. Jo, super, to je do hajzlu. Sem. Ještě sem to dát můžu, ale semhle už ne. Tam už to poličko je zlatý, tak tam už je to jedno. Tak, ty by mi stačila jedna sem a mám to vyřešení. Že je to zase na píču. Chtěl něco odbouchnout, už tady začíná být docela těsno. A hurá. Takže, no jsem to dát, nejdéle jsem to dát, jo. Různě. Mám sem tu jinou baru dát, nebudu, když to jde sem, tak to dám sem.
fakt stejnou barvu ke stejným, ono, pak je to v hajzlu, pak už to neuhrajete. To je tohle tady myšlí válce. Takže to si musíme dát. Samo, to je zrovna ideální, ale... Máte rád, no tak teď je to docela nahoru. Ty, já už jsem skoro jeden, co 4 políčka mi chybějí, ty, a to musím nějak ubrat, protože jinak já už to znovu teda hrát nebudu. Jo, další. To je podle jedna sem. Jsem teda ještě. Tak. Ty vole, to je v prdeli tohle. Jo, paráda, takže dáme pryč. Kurva, kdyby stačila dát pryč jedna. Já, no to je, stejně si nepomůžu, co vybaruji. Takže tady mi chybí jedna, takže dám... tohle jednu. Teď zase, než mi přijde červená, tak vsadím, že to bude v prdeli. Super. A to spíš dám sem. Tam bylo víc barev, takže to bylo víc na hovno. To vypadá, ty vole, že se to snad i povede. Nechci to teda zakřiknout. Kurva drát. Trám se, a? Teď jak na schválu nepůjde ani jedna tato barva, to úplně vidím. Všechny okolo. Buzeranti, který jim ještě ty hry bych rozsekal. No ale to na přemýšlení, prostě udělali to, abyste prostě u toho mysleli, abyste to tam prostě jenom nenamrskali. Konec, jo, taková hra, to je o ničem. Takže je dobře, no, že to je trošku těžší, ale toto mám na easy, to bych to nechtěli vidět na normál nebo na hard, to bych se... Ty vole, to nemůžu jít ani dohrát snad. By to stálo u jednoho kola měsíc. Tak kam s tím? Kam s tím, prdele? Nikde mi to nesvítí a někam to musí dát jít, protože... by to jinak bylo přeškrtnutý. Jímo to je vlastně dát sem, ale tady to je na hovno. To si zasmutím, tak ale zkusím na pryč. No, tak to je v prdeli, že jo. To si to zase znova zahážu. No, tam musím dát. Jo, paráda. A je to hotovo, je to tady. Pátý level. Takže ten si necháme na příště.